Strana 50, cvičení 6, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak co budeme počítat? Písemné, písemné dělení, tak se do toho pustíme. 5412 děleno 7. Nejdřív si musím zaškrtnout číslo, kterým začnu dělit, tak tady je to 5, jenže hm, není rovna ani větší 7, takže si přidám další. A 54 děleno 7 už mohu, nejbližší nižší násobek čísla 7 je 49. Takže 7, 7x7, 7, 49. A kolik chybí do 54? 5. Pěkně se píšu. Se píšu potom další do sloupečku. 51 děleno 7, tak to je to samý nejbližší nížší násobek. Čísla 7, 49 to je 7, 7x7, 7, 49 a 2 do 51. Zase pěkně držím sloupeček. A dvě, dvojku se píšu, 22 děleno 7, jsou 3, 3 x 7, 21 a do 22, 1, takže zbytek 1, ještě si to napíšu sem, zbytek 1. Tak, to byla ukázka prvního příkladu, teďka si přerušte video, no a ne, aspoň jeden příklad si ještě vyberte a potom si ho zkontrolujeme. Tak, přerušit video. A poctivě jste počítali. Dobře, tak ještě jeden příklad si společně vypočítáme. Tak 3 děleno 9. Mm -mm, tak musím přidat 31 děleno 9. Nejbližší násobek čísla 9. 27, tak to je 3. 3x7, 27 a 4 je 31. Pěkně sepsáno, 6 další sepsaná 46, jo, to je 5. 5 9 45 a 1 do 46. 9 sepisuj. 19 děleno 9, jo, 18. Takže 2, 2 x 9 18. A kolik chybí do 19, zbytek 1. Tak a teď jsem sliboval ta řešení, tak já to zkontroluji. Podívám se tady, jestli já jsem počítal dobře, počítal a co vy. Zkontrolujte a budeme pokračovat dál. Máte? Dobrý. No, písemným násobením, dvojciferným e, činitelem. Takže tohle to teda v hlavě nedám. 530. x 12. Podtrhneme. Začínáme násobit od jednotek. 2 x 6, 12. Pěkně do sloupečku. Dvojku napíšeme, jedničku si nechám na později. Na přičtení 2 x 3, 6 a 1, 7. 2 x 5, 10. Zapíšu 0 a jedničku pod další řád. A teďka násobím tady tou desítkou, takže budu potom se zapisovat ten součincem. 1 x 6, 6. Pod ty desítky. 1 x 3, 3. 1 x 5, 5. Tak. A sečteme 2. To máme 13 a 1, 4, 6, 6432. Ten druhý příklad zkuste sami. Přerušte si video. Tak zkontrolujeme. Máme vypočítáno? Tak fajn. Tak já to mám dobře, a vy taky. Tak, ještě něco. Tak udělení jsem počítal dva příklady, tak tady si to dáme ještě jednou taky společně. 233 x 33, to je jako o těch stříkačkách, 333 a stříbených stříkaček, no ale my tady máme jenom příklad s trojkami. Tak, aby jsme se do nich nezapletli. 3 x 3, 9, 3 x 3, 9, 3 x 2 6 a teďka pozor násobím tady tou desítkou, tak to bude sem 3 x 3 9, tak 3 x 3 9, 3 x 2 6, potrhnu, no a sčítám 9, 18 a 1 16 a 1 7, tak já jsem vypočítal, ale další příklad je váš. Máte přerušené video, nečekáte? Tak, kontrola. Nejdřív ten můj příklad, ten je správně a váš. Vyšlo vám to taky tak? Bezvadný. A teď závěr. Jeden příklad na dělení a jeden příklad na násobení. Poctivě vypnout video nebo přerušit a za chvíli vám ukážu výsledek. Tak, kontrola řešení. Takže 6958 děleno třemi rovná se 2319, zbytek jedna. Mhm. 375 krát 24 rovná se rovných 9000. Výborně. Tak, co jste si zopakovali? Písemné dělení jednociferným dělitelem, no a násobení, písemné násobení, kdy násobíme dvojciferným činitelem. Bezvadně, jestli vám to jde, tak jsem na vás hrdý, že jste to nezapomněli.